Dnes je ten den, kdy přestávám kouřit, mý tělo mi pomalu přestává sloužit, chci víc dýchat, víc. Čau, tohle byl náš nový song, který se jmenuje Kuřák, a jestli si ho chcete poslechnout spolu s dalšíma novýma songama, tak přijďte v sobotu 7. června na ostrov. Budou tam ještě s náma hrát Čutací Meruna a Twist and Shout. I'm in the rains.